Všichni vás ráda zdravím opět tady v tomhle videu, jen Foxy. Chtěla bych dneska začít s tím, že se musím podělit o to, co právě prožívám poslední dny, a to je to, že jsem začala dělat autoškolu. Mám za sebou první dvě jízdy, už jsem jela od nás z vesnice do Litomyšle, což je přes Poličku a tak dále, jsou tam kruháče, křižovatky, široký i úzký klikatý silničky. A úplně jsem z toho byla hotová a bavilo mě to hlavně. Od pana instruktora jsem se dozvěděla, že budu asi vyznavače rychlé jízdy, ale že je spokojený s tím, jak jsem od minule, když jsem byla fakt nervózní a bála jsem se s tím autem jakkoliv víc hýbnout než takhle a bála jsem zatáčet a úplně jsem tak jako byla z toho celkově, že jsem jako nebyla zžitá samozřejmě s tím autem a tou silnicí, protože mě najednou připadalo, že jsem tam to auto vleze a když jsem seděla na straně spolujezdce, tak jsem si přišla, že se tam nemůže vlézt. Jo, prostě je to zajímavý, je to úplně najednou jiný a fakt mě to strašně baví. A úplně už mě tady kolikrát napadlo říct Michalovi, tak já tam zajedu, ale já ještě nemůžu. Samozřejmě ještě nejsem znalec různých pravidel a značek, všechno se učím. Měla jsem teďka třetí teorii, tady se to bere poctivě, ale jsem za to moc ráda, protože kolikrát někomu řeknu, cože, já jsem na teorii vůbec nemusela, jsem něco podškrtla, dobrý, ale ne, já jsem za tohle jedině ráda, že se to takhle hlídá a dělá se to poctivě. Každopádně každý asi by rád něco jiného, mě vyhovuje tato metoda. Co se týče těch jíst, tak vlastně další mám příští týden. Snažíme se to skloubit s tím instruktorem, aby ten týden byly dvě nebo aspoň jedna jízda a s tím, že pracuji a on to má vlastně jako přívidělek a ty jízdy dělá odpoledne a nemůžu každý odpoledne, tak prostě zkrátka dobře to netrvá úplně nejrychleji, ale vypadá to, že v srpnu budu dělat závěrečky, měla jsem dělat v červenci, to nejde, protože jedu opět na tábor vařit. Ale já to úplně tak jako se vychrlím, protože vím, že jsem odskočila od toho, že mě říkal, že jde vidět, že jsem jako nabyla sebejistoty od toho minula, což je fakt velký pokrok a že jestli mě stačí tak málo, tak je to super, takže musím zaklepat, že doufám, že to takhle bude pokračovat nějak dál. Jako jasně byly tam boty, dělá mě problém, co se týče křižovatek. Já se třeba všímám rychlosti, všímám si aut za mnou, všímám si cedulí a všechno toto, ale pak ještě, když mám ten provoz, tak to ještě mě trochu dělá problém. Samozřejmě já od sebe neočekávám úplně očekávání velký, ale myslela jsem si, že ty křižovatky jako zvládnou trochu líp. Co? Jsem byla teda překvapená a úplně jsem se styděla. Normálně jsem asi třikrát splatla, kde je pravá a levá, což jsem si říkala, že snad nebude můj případ. Je. A musím si fakt na to dávat pozor, protože kvůli takové blbosti blbnout. Aha. Každopádně ceny autoškol stoupají astronomickou rychlostí. Já jenom doufám, že se to nezměnilo, tedy by to jsem se dívala na tu autoškolu, kolik budu platit, protože když jsem se dívala před Vánocema, bylo to 14 tisíc něco, teď už je to skoro 16 tisíc a úplně se bojím, že se tam podívám, bude tam 18. Jako ne, že bych to úplně neměla, ale už by to stoupat nemuselo. Vím, že to je i kvůli tomu benzínu, že jo, ale i tak, když jsem tehdy před těma 5 lety chtěla dělat řidičák, tak stál 8 tisíc a říkám si, sakra, proč jsem to prostě, no, to je jedno. Teďka už prostě cítím v kostech, že budu řidič a když jsem tady zkoušela s Michalem jezdit po polňačkách, tak mi říkal, že vypadá, že budu i takový jako i docela trpělivý řidič, což mě samotno překvapilo. A hlavně jsem si říkala, že mě hrozně baví řadit a poznávat, kdy mám přeřadit. Protože jsem pochopila konečně princip. Já vždycky říkám, že když něco dělám a pochopím, jak se to dělá, vysvětlí mi to někdo úplně jak jiný o tom ví, jak se to dělá, tak mě to pak i to víc baví, protože tomu rozumím. Když tomu nerozumím, tak já jsem z toho nervózní a hlavně jsem hrozně nervní. Ale když jsou prostě vedle dospělýho chlapa, který je velice příjemný a trpělivý, tak už to mi jako blbý nějak na sebe suptit, takže spíš se tak jako divně uchychtávám a směju se, což je můj druhý takový znak toho, že jsou nervózní a nervní, že se jako pitomně směju, což naštěstí on se směje taky, že dobrý. Já vtipně jsem si semka dala tu učebnici autoškoly, abych na to nezapomněla to tady říct, protože jsem o tom mluvit chtěla, ale pokud furt přemýšlíte nad tím, jestli jít na autoškolu a nebo nejít, tak doporučuji fakt co nejdřív, jestli už můžete, protože už kvůli těm cenám.
A hlavně asi není nic lepšího, než když můžete být na někom nezávislý a prostě se někam dopravit a ne se furt doprošovat. Michal mě vyhoví, kamkoliv já potřebuju, ale nikdy nevidím, že prostě se mu nechce, já se mu nedivím, jo. Ale prostě já tam potřebuju jet a kdo mě tam jinak odveze. No, takže to je jak autoškole, už jsem strašně ráda, že jsem tam tady mluvila, protože jsem furt myslela na to, že to tady musím zmínit. Mám tady takový skromný nákup z levných knih a mám tady celkem dlouho. Bohužel se mi to tady trošičku smíchalo s Pepkem a s Kikem. Kik tady ještě je. Takže doufám, že to nějak dobře rozdělím. Ale co tady hnedka vidím první, tak tady mám knížku. A to vám tady už musím ukázat, protože ji chci darovat. A tohle se jmenuje Penny Vostrá. Poplach na horské dráze. Ona moc ráda čte, má ráda právě tady takovýhle příběhy a mně se moc líbilo, jak je to zpracovaný, že ten text tam není nahustěný, že je takhle doplněný obrázkama, jsou tam různý velikosti textu, tak doufám, že to jí teda nebude dělat problém, protože vím, že některé děti jako s tím problém mají, ale toho jsem si říkala, že by si do toho třeba i mohla malovat a co snad vím, tohle je strašně hezký, takže by měly být ještě v hlavních knihách i další díly. Tady je třeba Penny Vostrá, nic není nemožné. Doufám, že jsem vzala první díl pro boha, ale mělo by to tak být. Je to od Fragmentu, ta knížka už tady nevím, kolik stála bohužel, protože jsem tady strhla cedulku, ale dole budete mít odkaz, posnažím se všechno najít i co se týče na levných knihách. Mělo by to být nějak záhadný, a ta Penny měla být jako detektivka, měla být kamarády, kteří samozřejmě budou pomáhat a tak dále, tak dále. Je to o takové té partě nerozlučných dětí, kteří spolu prožívají dobrodružství, což si myslím, že baví většina dětí, samozřejmě nemusí všechny, ale mě tohle bavilo číst. Má to tu úžasnou obálku, kterou já naprosto miluju a dám potom vědět, jak se jí to líbilo. Ona je teďka... Ježišmarja, už ve třetí třídě, teďka si 100% něco jistá, ale asi jo, už to je osuda. Ale mě ta knížka prostě strašně zaujala, říkala jsem si, že tohle by se jí mohlo líbit, no. Potom jsem tam pořídila takový blbůstky na balení balíčků, co třeba dávám i jako dáreček, nebo chci to nějak zakomponovat do toho balíku. A pak jsem si říkala, že právě využiju i tady tyhle štelářky na různé věci, protože kolikrát potřebuju víc malých věcí na něco a mám to třeba na stole nebo dávám to do jedné misky a takhle by to bylo krásně rozdělený, takže jsem si říkala, že to pak právě i využiju. To stálo 39 korun. Jsou to takové ty věcičky z té překližky, pokud se nemýlím, který můžete třeba nalepit na nějaký dárkový balíček na přáníčko nebo to dát právě k nějaké cedulce na přání. Jako přívěsek, že tady vlastně všechny ty peříčka mají nějaký otvor, takže tam projde nit nebo provázek. A tady tohle jsou zase malý kolíčky, které právě třeba můžete připnout na nějaký vzkaz, nebo když si děláte takový ty nástěnky z fotek, to jsem právě kvůli tomu to hlavně kupovala. A hlavně jsou tady takový ty barvy, které se mně líbí, šedá, černá, přírodní dřevěná, bílá a taková do bordo, zelený teda... To potom využila jsem něco jiného, ale to se mi prostě ta kombinace těch barev, to je moje. To si myslím, že jako seženete furt tam, ono se to samozřejmě obměňuje a ne v každých těch levných knihách je to samý, ale tohle stálo 60. Já, milovník různých deníků, jsem si tam koupila tady tenhle, protože stál 60 korun a jsou na něm kaktusy. Popravdě teďka jsem nějaký potřebovala něco, už tady nevím, co to se když bylo. Jo, že jsem si chtěla začít dělat nový deník s návodama na pletení, protože mám naháčkování, který je teda ale takový spíš, že jako na poznámky a je takový pofiderní, takže to si taky chci přepsat na čistý prostě místo. A mám teda jeden takový hezký deník, ale tady tenhle by se mě asi líbil na pletení. Ono je tady teda takový to, že si píšete fakt jako deník, že tady píšete datum, ale to já využívat nebudu. A právě se mi líbilo řešení, to jsem nevím už kde viděla, že lidi, co to nechcou tam takhle nahoře, tak si to přelepují těma vyšpáskama, což už mám jich taky hezkou sbírku, používám je na balení balíčku různě a tak, takže bych si to právě přelepovala takhle ten vršek vždycky nějakou jinačí pásku, myslím si, že by to mohlo být hezký. Líbí se mi, že právě je to taková ta imitace, nebo možná je to nějaká koženka, ale i to, že vlastně to má takhle ten provázek, kde jste skončili, nebo
co třeba zrovna chcete mít založený, to jako taky beru jako velký plus a 60 korun. Super, máte řádky. Jak dlouze se dá mluvit o jednom deníku? Pak tady mám knížku pro Esterku, protože ona má ráda koníky jednorožce, což jsem byla překvapená, já jsem si nemyslela, že ona zrovna bude to dítě, ale zase má Hajánka, který byl jednorožec, byl, protože kdybyste to viděli, teďka vypadá už. Tady tohle se jmenuje první, druhý, třetí, najdeme je děti, kam se schovali jednorožci. A právě na každé té stránce, pokud se nemýlím, se to stupňuje, jo? Tady je jeden, tady jsou dva a oni mají právě hledat, tady je velkým to číslo, ta číslice, takže zase jako si můžou už i procvičovat prstíkama to psaní té číslice. Tady rovnou je to na ty počty, jako kusově, a potom tady ještě jsou takhle schovaní. Mně se líbilo, že je to tvrdá, jako tvrdý leporelo. Potom se mi líbilo i to, že je to takhle velký, je to hezky barevný, není to nějak extra křiklavý a navíc jsou tam taky ty klasické pohádky, jako je Ježibaba, tady nějaká, co to je, Jezinka. Mně se to líbilo, já jsem se tady potom schovala, že o tom chci mluvit a od té doby jsme to nevytáhli, protože jsem to tady ukořistila, ale teďka znovu teda budeme to projíždět. Vidím tady obra princeznu Rytíře. Takže potom vám řeknu, jak se nám to líbilo celkově, jaké byly dojmy. Já jsem strašně vtipná. Potom jsem si vzala tady tenhle obal na fotky, protože s tím mám něco v plánu ohledně mých produktů, jo, asi tam budu něco vkládat, že jo. Stalo to 40 korun, mi se líbilo, že je to obyčejný, černý, tady takhle se zlatým a je tam vlastně vevnitř takový to na zasouvání fotek. Já jako nevím, co bych jinak víc k tomu řekla, ale je jich tam poměrně dost a líbilo se mi, že to je takový minimalistický. Žádný nápisy a tedy. Potom tady mám takový malý rámeček, který mám v plánu využít potom do mé pracovny. Asi na zeď. Mám už takových rámečků větší, menší, víc a chci to tak nějak zakomponovat do sebe. Teď tenhle se mi moc líbil, stál 30 korun. On je vzadu takový semišovej a má teda stojánek, tak možná to nakonec budu mít na stole. Kdo ví, ale moc mi to zkrátka dobře líbilo. Já jsem tady mluvila o těch vyšpáskách, takže tady zrovna jedny mám. Já teda se snažím si vždycky kupovat ty, které nemají úplně takový ty nejtenčí proužky, protože já si říkám, že to neumím moc využít, že chci spíš ty širší, ale tady se mi líbilo, že to stalo 29 a byly tam zrovna kombinace bílá černá. Takže to jsem si vybrala. Právě to třeba můžu využít zrovna do toho deníku. A pak tady mám věc, kterou jste u mě už viděli, že jsem ji kupovala v tom obchodku Teddy, kam bych mimochodem se chtěla zase strašně moc podívat, ale nemáme prostě tam cestu a tady to nikde není. Ale koupila jsem ještě tady tyhle skleněné dozičky, nevím jak to říct, přesně skumavičky. Jak jsem říkala, mám s tím nějaký v plánu budoucnu. Plánu budoucnu, co to melu? Jak jsem říkala, už předtím mám s tím plány jako do budoucna, že s tím budu něco tvořit, ale koupila jsem to už teďka, no. Jedny stály 60 korun a tady ty menší taky, takže po 60 korunách. Tak to bylo asi z levních knih úplně všechno, já doufám, že jsem tady na nic nezapomněla. A v dalším videu uvidíte potom ještě jaký Kik a Pepko, to už smkat spát nebudu. A říkala jsem si, že bychom si teďka mohli říct nějaký filmy, protože v předchozím videu jsem o filmech vůbec nemluvila a opět jsem toho viděla dardu. Říkala jsem si, že bych teda mohla zabrousit ale do nějakých starších, co tady ještě nemám odškrtnutý, že bych vám o nich vyprávila. Je vtipný, že jsou to věci, které už ani třeba jako nevím, o čem to bylo, takže se mi to asi ani nějak extra nelíbilo a budu se na to muset podívat, co to bylo. Každopádně ale začnu seriálem, který pohltil svět, což je Hra na oliheň. Specifický je to hlavně o tom, že to není žádný americký seriál, ale korejský, pokud se nemýlím, a já si to budu muset najít, protože si teďka tou národností nejsem absolutně jistá, ale už vám teďka řeknu, že to teda je z roku 2021, má to 9 dílů, mělo by to mít pokračování, ale nevím, jestli už se natáčí, nebo jestli to byly jenom nějaký zvěsti, ale má to na ČSFD hodnocení 82%, což
to mělo teda v té době, kdy jsem se na to dívala, takže uvidíme, jestli se to nějak změnilo. 82% to má teďka, a kolik jsem říkala předtím, tak to se nezměnilo. 397. nejlepší seriál a 291. nejoblíbenější. To je zajímavé, má to 708 hodnocení, to je fakt hustý, no. A je to tedy Jižní Korea. Akční, mysteriózní drama, thriller, dobrodružný. Hrana o liheň je vlastně jedna z typických her z Jižní Koreji, kterou hrávají děti po venku. Je to jedna z her zakomponovaná do takové zajímavé soutěže o peníze, která je vyloženě soutěží na život a na smrt. Protože kdo prohraje v některých z těch hrách, tak může umřít. Vždycky za každého člověka, který umře, tak se přisype do trezoru kupa peněz, která nakonec má skončit jenom u jednoho jediného člověka. Plácnou, protože už nevím, kolik tam bylo těch lidí, ale třeba řeknu 500 lidí a prvou skončí, nebo zůstane jenom jeden. Celkově ten seriál, já jsem tomu dala nakonec 3 hvězdičky, protože já jsem z toho teda nebyla tak odveřená jako spousta jiných lidí. Ten nápad je opravdu skvělej, i když samozřejmě jsem se smála, že kdo jste třeba četli od Ondry knižního špajzu, tedy ještě když natáčel na YouTube Urban Games, tak nevím, jestli mu to někdo vykradl, ale úplně jsem to v tom viděla. Tam akorát teda jeden velký rozdíl bylo, že Ondra to měla jako reality show a tady to bylo teda utajený. Fungovalo to tak, že lidi, kteří byli na úplně buď okraju společnosti a měli strašně moc dluhů a nemohli se z nich vyhrabat, tak jednoho dne potkali takovýho slušného pána, který jim nabídl, že si zahrajou hru a potom vlastně získají jako vizitku díky, které se dostali právě tady do té arény herní. No a samozřejmě tady byli i lidi, kteří si žili jako dobře, ale právě sklouzávali do těch dluhů a tady. Co mě teda jako docela dostalo, tak tady vlastně se probírá i ten moment, kdy ten dlužník, teda to jsem řekla blbě, se upíše tomu, komu dluží, že vlastně může, jak chce zacházet s jeho tělem, takže klidně k němu může přijít, může mu uříznout něco a prodat to a je to jako normálně legální, co jsem tak pochopila. Mně z toho bylo úplně špatně a říkala jsem si, tyjo, tohle je jako teda brutál, to je fakt síla. Musím říct, že teda vždycky u některých typu národností trvá, než si přijdu na ten jazyk. Jako třeba byla geniální přítelkyně italština, i když to není typická italština, ale je to jedno z nářečí, s nějaký sicilský nebo něco, a to teďka nechci do toho zabrušovat. Takže i ta korejština mě teda dělala začátku problém, ale potom mě spíš bavilo to, jak různý věci, co říkají, tak bych si myslela, že mluvím úplně o něčem jiným, kdyby tam neměla titulky. Jo, to mě přišlo hodně zajímavý a byla jsem moc ráda, že jsem se na to nedívala s dubbingem, protože si myslím, že ten dubbing už tam teďka je, ale že jsme se právě na to dívali takhle s titulkama. Já si myslím, že ten seriál mohl skončit, že tam nemuselo na konci být to, co tam bylo, protože to vypadalo, že to bylo jako jasný pokračování. Samozřejmě takový to rozuzlení, takový to překvapení, kdo za tím vším stojí, tak pro mě bylo překvapením, ale bylo mě z toho spíš tak jako nějak divně smutno, než bych třeba byla naštvaná nebo překvapená právě taky to. Nevím, no, jako teď, a i teď, když o tom mluvím, tak z toho mám takový rozpolplný pocity, protože mě to strašně zajímalo. V určitou chvíli jsem tam byla opravdu napnutá a chtěla jsem co nejdřív vidět další díl, ale potom třeba bylo pár dílů, kdy jsem si říkala, tyjo, to bylo úplně takový jako o ničem a nuda. Jo, ale potom zase byly skvělý díly. Takže u mě je to opravdu takový půl na půl, proto jsem tomu dala 3 hvězdičky. Viděla jsem znovu, protože jsem si myslela, že jsem to neviděla, Pád do tmy 2. Já teď budu mluvit o té jedničce, protože samozřejmě Pád do tmy na to navazuje. Pád do tmy 2 na to navazuje. Paně, už vynechávám mají slova. Já jsem tehdy tady tenhle film poprvé viděla, když jsem byla v Bludově. Do Bludova se jezdí jako do lázní, bývá se tam až 6 týdnů, buď tam jezdíte s dýchacíma cestama, s ledvinama, nebo s čím vším možným, anebo s obezitou, já jsem byla s obezitou. Ano, tehdy mi tam pomohli, ale vidíme to teď, jo? Tam bývaly takový hluchý místa, kdy jsme mohli střeba dívat na televizi a
a byly tam i různý snad nějaký DVDčka a někdo tam pustil Pád do tmy. A já jsem z toho byla tehdy tak úplně hotová, že jsem ani nedutala, jak jsem se na to dívala a opravdu jsem měla i strach. Teď, když jsem se už na to dívala, tak mi to přišlo spíš vtipný a i to pokračování teda. Ale tehdy to pro mě byl úplně skvělý horor, úplně jsem si to užívala a vím, že dokonce jsem z tam něco tak lekla, že jsem tam tak vyprskla na sebe jogurt, jako fakt se mi to strašně moc líbilo. Tady vlastně jde o výpravu děvčat, který chcou prozkoumávat jeskyně a půjdou do jeskyně, která nebyla, ale jedna z míst, které jsou označeny jako prozkoumaný, objevený jeskyně. A jedna z nich, si myslím, teď už ta, nevím, jak to bylo přesně, ale chtěla objevit nějakou jeskyni, samozřejmě nadšený z toho úplně nebyli, protože samozřejmě je to nebezpečný a taky netušili, co je tam čeká, protože nejenom, že to vevnitř mohlo být nebezpečné díky tomu, že tam mohlo být někde něco zatopený, nebo se tam něco sesunout, těsný místa a tak dále, nedostatek vzduchu. Ale dokonce jim tam zrovna hrozilo i to, že se tam objeví něco, co tam žije. Fakt takový jako docela humus tam žije. Bylo to opravdu dokonalý, mi se to strašně musí bylo, takže doporučuji, pokud se to ještě neviděli a nejste v těch hororech tak už hodně zběhlý, protože samozřejmě, když už někdo má tu laťku hodně vysoko, tak tohle už se mu asi nebude zdát tak dobře natočený. Ale je to taky nějaký rok zpátky, Pád do tmy 2009, ta dvojka. A nevím, jak na tom časově ta jednička, jak dlouho jim trvalo, než se to i tomu dopracovali. Ta dvojka není úplně špatná, celkem je fajn to, co tam potom je, i když si zase říkáte, proč ty lidi tak blbnou, pro boha, je to úplně jasný, proč to dělají, proč jim nevěří atd. Ale mohlo to být samozřejmě lepší, nebylo to úplně hrozný, ale o ničeho jsem se tam i zasmála, a to je to, i že jsem věděla, co tam bude, no. A teďka bych teda chtěla ale mluvit o něčem, co jsem viděla zase onehda, ať to trošičku prostřídám. Mám tady Geniální přítelkyni třetí sérii, která vyšla teďka v roce 2022, má 8 dílů. Já jsem tomu dala 4 hvězdičky, na ČSFD to má hodnocení 82%, což je zase jako vysoko. Na ČSFD, abych vám to přiblížila, tak tohle se odehrává v jedné z takových těch chudších čtvrtí. Tohle bylo zrovna... Šmarja, já se teďka nemůžu vzpomenout na název toho města. Tady jde o příběh dvou holčiček, za začátku teda holčiček, potom je samozřejmě vidíte vyrůstat a vidíte, kam se každá hrne, nehrne, co prožívá za lásky, strasti, bolesti, jak to mezi sebou mají. Jsou obě dvě geniální, protože jedna je opravdu, nebo obě dvě jsou hodně chytrý, ale každá svým způsobem. Jedna je taková šílená a druhá je právě spíš taková puťka. Popravdě Lenu jsem měla v té první, druhé sérii radši než tu druhou. Přála jsem jí rozhodně víc jako štěstí, než měla a tak dále. Ale tady v té třetí sérii už jsem si říkala, že mě teda irituje některé její chování a takové to čučení, protože ona sice tam má jako skvělý názory, má to v hlavě srovnaný, ale některé věci, úplně co ona tam dělá, to bych, no... Strašně se mi líbí, že ty mezilidský vztahy a láska, to, co se děje zrovna v historii, v té době. Já nechci jít, pane Bože, zase nějakou blbost, ale myslím si, že jsou to osmdesátky a teď se nejsem úplně jistá, nebo sedmdesátky, Ježíši Kriste. To se teda strašně omlouvám, to jsem se úplně nepřipravila, ale vzhledem k tomu, že ještě nás asi čekají buď jedna nebo dvě série, tak ještě o tom budeme jako dost víc mluvit. Ale mně se líbilo, jak tady bylo ukázáno, že ne každý v té době měl nárok na to být vzdělaný, chodit do školy a ty lidi z toho vážili, byli to šťastní a bojovali za to, aby do té školy mohli jít a nemuseli jít makat už úplně od děcka. A i ta mentalita samozřejmě italská je úplně jiná. Já jsem se teda na tu třetí sérii dívala v češtině, ale nedalo mě to, na pár dílů jsem se dívala i v italštině, protože to má úplně jinačí takový důraz na to, co se tam děje a mnohdy ty věci jsou tak vyhrocený, že si myslím, že jinačí zase lidi jinačí země by to řešili jinak ty situace, ale ti Italové jsou takový opravdu, jako mají to peprný, jak třeba manželství, jo, nebo i to, co se děje právě v politice a tak dále.
Takže je to zase úplně taková jináčí nátura, než jsme u nás třeba zvyklí. A to se mi na tom líbí, že mi to zase předává něco z toho světa, že se to takhle ke mně může dostat prostřednictvím toho seriálu. Myslím si, že ta třetí série by mohla být trošičku svížnější, že někdy jsem si říkala, že ten díl, že se tam nic moc nedělo a už byl konec, ale jinak se mi to pořád moc a moc líbilo. A tím bych skončila. Já už vůbec nevím, jak tady dlouho mluvím, ale mám pocit, že úplně šíleně dlouho. Ale chtěla bych tady ještě ukázat knížky dvě nový, co tady mám. A začnu tím, co mi došlo onehda. Což je tady pokračování téhle knížky, ze které jsem byla naprosto nadšená. Vy jste tady tuhle knížku mohli vidět v mém maratonu čtení a opravdu jsem se na ní rozplývala, protože se mě strašně dobře četla. Ona mi zrovna asi i sedla do té správné nálady, jsem si ji zrovna určila, že ji budu číst, takže to bylo fakt skvělý a tím, že jsem studovala i na ten maraton, tak jsem ji přečetla za celkem krátkou dobu na mě. Měla nějaký ilustrace, tady se mi zdálo, že těch ilustrací bylo méně, nebo že tam byla snad dokonce jenom jedna, ale to mě teda úplně jako nevadí. Tady jsem si ten svět dokázala díky tomu víc představit a to mi asi i stačí, protože tu představu jsem celkem dobrou, velkou, bujnou. A zamilovala jsem se úplně do toho hlavního hrdiny Benedikta a strašně mě zajímá, co dál se o něm dozvím, co se tam bude dál dít, co vám teda i dál potom o něm budu vyprávět. Já jsem si s paní autorkou teda tady o tomhle novém díle, který se jmenuje Ozvěny záhrobí, si psala a říkala mi, že tam je takový trochu pomrknutí na to, o čem jsme se spolu bavili a že snad to poznám a všimnu si toho. A úplně mě to teďka díky tomu láká o dost víc. A hlavně jsem si říkala, že ani není možný, že někdo si se mnou o něčem psal ohledně jeho knížky a potom tam dá něco, co by prostě mi mohlo připomenout to, že jsme se o tom spolu bavili. Takže já doufám, že to teda poznám. To první co, když mi to paní autorka Veronika napsala, tak to bylo takový to úplně tyjo, prostě něco, o čem se spolu bavili, tak tam bude. A potom bylo takový, aha, musím to poznat, když to nepoznám, sakra. Ale já věřím tomu, že jo, protože i teď si pamatuju, o čem jsme si psali a s čím jsem byla nadšená a tak dále. Mně se líbí, že teda je dodržená velikost, je to skoro stejně i stránkově, tady teda trochu jinačí. Tady odlišný papír, ale to mě teda jako vůbec nevadí. A já jsem teda tady tehdy udělala blbost, že jsem si tu obálku zlomila, byla jsem se děsně naštvaná. Ještě když jsem zjistila, jak se mi ta knížka líbí, jak mě naplnila, jak naplnila mé očekávání, takže teď na tohle budu dávat větší pozor, ale už teď se na ní fakt jako děsně těším. Já tady teďka jako hrozně melu a uvědomila jsem si, že jsem jako neřekla vlastně nic to z žánru, je to takový fantasy, horor, krimi, detektivka. Já teďka nevím přesně, jak to mám z hlavy vyplodit, tak doufám, že teď neřeknu blbost, ale hlavní postava Benedikt je pojišťovákem, ale není to jen tak obyčejný pojišťovák, protože on díky svým schopnostem dokáže vyzjistit, co se kde, jak přesně stalo. Umí mluvit s lidmi na druhém břehu. Mně to přišlo úplně dokonale napsaný. Líbilo se mi i to, že jsem v tom viděla spoustu odkazů a jsem ráda, že jsem i poznala, prostě na co ty odkazy jsou. A díky tomu, že se mě i ty věci, které mě připomínaly, že se mi to jako líbí, takže se mi to díky tomu líbilo, že jo. Nechci se do toho víc zamotávat, budu moc ráda, pokud se podíváte na ten maraton čtení, protože tam o tom mluvím opravdu hodně podrobně a dokonce tam je i vzkaz přímo od paní autorky, která mi něco namluvila, já jsem to do toho videa vložila, takže budu zkrátka dobře moc ráda, když se na to video podíváte, protože je takový hodně osobní, bych i řekla. Každopádně teďka se dostávám k poslední věci, což je Leporello, který tady mám od samotné autorky. To mě připomíná, že jsem nepoděkovala za zaslání té knížky, takže ještě jenom moc děkuji. A Teresko, to by taky tady za tohle Leporello, protože jsem si ho procházela několikrát, procházeli jsme několikrát s Esterkou a nejenom, že je krásná vevnitř, ale má i nádherný poselství. Tato Leporello je převážně určený pro rodiny, které adoptovali dítě, aby měli nějakou jednodušší cestu pro sdělení tomu dítěti, jak a co bylo. Já to tady nechci úplně říkat špatně, protože je to taky docela citlivý téma.
A my jsme vlastně už tehdy mluvili s Michalem o tom, že když se nám nepodaří aspoň jedno naše dítě, tak bychom chtěli adoptovat. Což víte, že už tady jedno dítě, dva máme. Každopádně Tereska má o tom nádherný povídání na Instagramu, takže dám určitě její odkaz dolů, aby se podívali i třeba přímo na ten příspěvek, aby se tu cestu měli co nejjednodušší. Ale myslím si, že už je na čase, abych ukázala, jak tady tohle porolo vypadá. Je opravdu krásný, mi se strašně líbí barvy, protože to je moje a to je přesně ten můj styl. Ilustrace, nebudu tady ukazovat úplně všechny, ale úplně asi nejvíc. Se mi líbí asi tady toto, to je fakt roztomilonký, jak má to srdíčko na té tvářičce. Jak se nad tím rozplývám, tak já nevím, ale jestli jsem řekla všechno, co jsem chtěla. Ale určitě tady k tomuhle, pořád co říct ke knížce, takže já už to tak nechám. Jo? Tady k téhle knížce se chci s Esterkou určitě ještě vracet. Samozřejmě, čím je starší, tomu víc rozumím. Budeme si moc o tom spolu a je tak nějak popovídat, i když se to nás netýká. Ano, ono je to sice spíš určený pro lidi, kteří s tím budou nějak úzce spjati. Je to nějaký jejich osud, jejich životní cesta. Byla, je nebo bude, ale myslím si, že je fajn tady takovýhle knížky, které právě dokážou krásně něco vysvětlit i menším lidičkám, ale teďka nevím, jak to mám přesně říct, prostě dětem, tak je fajn to mít doma a šáhnout potom a použít to. Mně se do toho nějak zamotává tak, jak se do toho zamotávám já teďka. No, mě něco vlítlo do krku, asi nějaký chlup. Už to tady jako dlouho nevydržím, protože voda mě nepomáhá. Takže už to dneska ukončím, vůbec nevím, jak je tady to video dlouhý, takže doufám, že budu mít aspoň tu půl hodinku, protože se mi zdá, že ten čas půl hodina je úplně nejideálnější. Budu moc ráda, když mě na cokoliv z toho, co jsem tady dneska omýlela, říkala, vyprávěla, budete nějak reagovat. Je to pro mě úplně největší takový blaho pohlazení na duši, protože vidím, jestli vás to baví, vidím třeba i to, že vás zajímalo to, o čem jsem mluvila. Já nepotřebuji, abyste mě chválili, jak jsem krásná, to už vím, nebo jak jsem vtipná, ale, nebo trapná. Prostě nepotřebuji, abyste mě nějak vychvalovali, nebo dávali nějaký extrémně velký konstruktivní zpětný vazby, když za to taky budu moc ráda, ale takovou nějakou debatu rozvířit ohledně třeba něčeho, co jsem tady vykládala, názory, cokoliv, tipy, co mám třeba příště natáčet. Je to hodně důležitý pro to, aby se to ukázalo hlavně vám, co se na mě díváte, odebíráte mě. Jako jasně, budu ráda, když ten YouTube to podpoří i k tomu, aby se to ukázalo i lidem, kteří mě třeba ještě neznají a mohli by mě teda poznat díky tomu, ale pro mě je hlavně nejdůležitější a nejposlednější to, aby to viděli ty lidi, kteří mě odebírají. A vy víte, že ten YouTube a všelijaký sociální sítě už nepracují tak, jak dřív. A jde to spíš naproti těm tvůrcům, kteří mají víc odběratelů, víc komentářů, víc lajků, dislajků a všeho možného. Takže pokud mě budete chtít podpořit, tak můžete čímkoliv tady z toho, co jsem teďka vyjmenovala, klidně to někam sdílet. Pokud mě někam sdílíte, tak mě prosím označte, abych vám mohla poděkovat. A za cokoliv budu ráda. Kdyby se vám nechtělo nějak extra víc nějak psát ke konci videa nějaký sloh, i když to já mám moc ráda, tak mě tam můžete hodit jenom třeba pozdrav, nebo tak, abych viděla, kdo se na mě konkrétně dívá. Nebudu to už víc nějak rozpitvávat, budu si to ale bohužel, nebo bohužel asi třeba pro vás i pro mě, protože já tohle nerada dělám. Já si vždycky říkám, kdo chce, tak si ke mně tu cestu najde, nebo jo, nějak se mu to video ukáže, prostě tak, jak to má být, tak to bude. Ale úplně mi samozřejmě líto, když vidím, protože jsem tam mrknu, že jo, na to video, jak se na to lidi dívají, na kolik minut a tak dále a tak dále. Kolik mě třeba odejde lidí díky tomu, že asi byl běž vatlu. Ale vidím v tom i to, že třeba jsem to tam byla jako v nevhodnou dobu, nebo že právě to nemá tolik té zpětné vazby, že třeba v posledním videu nemám tolik těch komentářů jako v předchozích videí, takže díky tomu se mě jako to, i to video ukázalo víc a tak dále a tak dále. Je to takový komplikovaný, já teď tohle nemám ráda, já bych byla ráda, že kdyby prostě ti lidi, co už tady jsou v odběrech, tak by se na to dívali, to by mě úplně stačilo, nepotřebuje nějaký 100 tisíce zhlídnutí a tak dále, ale no, už to nebudu víc prostě rozmazávat. Mějte se pěkně, užívejte tady to období, jak nejvíc můžete. Pro mě to teda není úplná slast, protože já nesnaším vedra,
a díky tomu, že teďka tady lítá všechno ve vzduchu, co kvete a nevím co, tak dneska jsem venku skoro nemohla dýchat, takže skvělý, ale snad to za chvilku přejde, ustálí se to a bude to dobrý. Mějte se pěkně, to už jsem asi říkala, ale tak to neuškodí zopakovat a čau, třeba příště.